vážení a milí spoluobčané, pan kardinál Dominik Duka mne požádal o vystoupení při příležitosti velikonočních svátků. Rád se mu vyhověl. Dnes nebudu mluvit o ekonomice, nebudu mluvit o politice a dokonce ani o koronaviru. Budu mluvit o naději, protože Velikonoce jsou poselstvím naděje. Jsou příběhem z mrtvých vstání a vzkříšení, ale jsou také návratem jara. Naše společnost samozřejmě není mrtvá ale je zraněná a my všichni bychom ji měli uzdravit. Nemůžeme ji uzdravit nenávistí, která se někdy objevuje na sociálních sítích, ale můžeme ji uzdravit přátelstvím, láskou, vzájemnou sympatií, solidaritou a sou náležitosti. A právě o to bych vás chtěl poprosit. Mějme lásku vůči dětem, kteří jsou naší budoucnosti. Mějme lásku vůči nám, starým lidem, vzhledem k tomu, že už vzpomínáme na naši minulost a úcta k naší minulosti je součástí národního povědomí. Když jsem navštívil Kralice a tam je pomátník tamní Bible Kralické a ten pomátník je ve tvaru rozevřené knihy a na něm jsou pouze tři slova. Bůh Láska je. A proto bych vám všem chtěl popřát víru, naději a lásku.